Lamuš. Tak pojď jenom. Ty vole, 10 triků. Jako přivítání jara. Počkej. Máš. Byla to Kdo? Aha. To bylo naposled. Tak jo. Zab. Tak, počkej. Odpadne kolečko zase. Už točíš? Už točíš? Jo, vole. Tak, ty vole, tak 10 triků přivítání jara Štěpánovič. Utáhnout všechno. A vždycky při každém musím říct a na šrouby. No piči, na druhou stranu. Ty furt tak uvolnil, fakt teďka. Furt, vole. Ještě druhé. A na šrouby šiky. Počkej, jestli se to záví, to už se neutáhne víc. Tak, dobré. A na šrouby. Ty šo? Sidem. Když repete. Ne, proč? Repete. Co je? Dopad si nějak špatně. To je povolený totálně. Fakt, jsi to koupil? Jo, už jsem si koupil. To můžeš točit ty koupíš. Co jdeš teďka? Nevím právě. Přemýšlím. Co myslíš? Přemýšlím rychlejc, nevím. Třeba volen... Fakey front hell. Flipa vest. Já jsem nějakého flipa ve stylu, ne? No, třeba. A nebo co mám dělat? Flipa ve stylu. Tříska. Tak to vypadalo hrozně. Všechno klasika, no. Klasika. Klasika. To se stává běžně. V naší branži. Ježíš, to obě dvě ložiska vypadne. Já vím, co je máš. Ty vlastně si našel ty seznam. Pokud chceš být dobrý, tak to... Celou poběžně, to bude dobrý. To bylo úplně na piču. Proč? Tak protože jedu rychle. Ježíš, ty to vypadly úplně. No to je. Tak dobře, tak se musíš ale odrážet, že to naskakovat. To vůbec, vole, ani bylo naskakovat, no. Poběžíme, teďka už, vole, jsme přišli na něčí level, teďka už jenom běžíme. Jestli sedni a seď. Vykolo. Ale tak běž aspoň do půlky, nemusíš běžet takovou, vole, To je dobrý. akcelerace, vole. To nemůžeš, vole, udělat tu kameru, ty nohy prostě. Musím rychle, abych se nedupal, Tak chápej. ještě jednou, pojď tady. To je smrt. Jeden. Daj do pičo. Ty jdeš nakonec, vole. Fakt hovno. Víc jste paslíku, vole, počkej. Tak, nechal už páč, pojď, já řeknu. Jasně, jo. Na piču, co? Ukaž něho. Pero? Ne.